Určitě jste zažili situace, kdy jste si něco přáli. Změnit minulost, ocitnout se na určitém místě, lusknutím prstů nechat zmizet své nepřátele, mít tolik peněz, že už do smrti nebudete muset pracovat, nebo mít schopnosti udělat to, co vás právě napadne. Ale co kdyby to bylo možné? Co kdybyste mohli uskutečnit, co vás napadne? Co kdyby k vám někdo přišel s touto nabídkou? Přijali byste ji? No, mnoho z vás by jistě řeklo ano. Přiznám se, že i já bych ji bez váhání přijal. A také, že přijal. Nikdo se nezamýšlí nad následky toho, co udělá. Ani já to nedělal. Proto vás chci varovat. Předtím, než si začnete hrát na Boha a začnete třeba porušovat fyzikální nebo přírodní zákony. Věřte mi, že to nemusí vždycky skončit dobře. Žil jsem svůj poklidný život v malém městě na jihu České republiky. Pracoval jsem v jedné nejmenované firmě. Nebyla to špatná práce. Byl jsem šťastný. Měl jsem ženu jménem Lucie, malou dceru Zuzanku, auto, dům a spoustu dalšího. Taková idylka šťastně žijící rodiny. Ale žádný život by nebyl život, kdyby se neobjevily bolest, zármutek a žal. Začal jsem se topit v dluzích. Přišli jsme o naši malou Zuzanku. Přišel jsem o práci. Začal jsem pít a nakonec mě opustila i má žena. Zhroutil se mi celý svět. Přišel jsem skoro o všechno. A život najednou ztrácel smysl. Kdyby se neobjevil sen záhadný muž. Seděl jsem u baru a popíjel, když se za mnou otevřely dveře. Dovnitř vešel muž v tmavém obleku s kravatou a zamířil přímo k baru. Sedl se vedle mě a poručil si sklenku vína. Nakonec se mnou dal do řeči. Vy nevypadáte jako někdo, kdo má zrovna štěstí v životě. Jo, to mi povídej, zamumlal jsem. Myslím, že pití vám moc nepomůže. Hele, o co vám jde? Chtěl bych vám nějak pomoci. Vy mi nemůžete pomoct. Dopil jsem sklenku a zvedl se k odchodu. Měl jste někdy přání? Přání změnit špatné v dobré. Přání změnit naprosto cokoliv. Co kdybych vám řekl, že je to možné? Usmál se na mě ten muž. Poslal bych vás do háje s těmi keci. Měl bych pro vás nabídku, pane Schillere. Když vyslovil mé jméno, zastavil jsem se a podíval se mu do očí. Kdo jste? A jak to, že mě znáte? Ten muž se usmál a vydal se za mnou. Jsem někdo, kdo by vám chtěl pomoci. Tak co vy na to? Chvíli jsem váhal s odpovědí. Jak mi chcete pomoct? Přesně tak, jak jste nejvíc kdy chtěl. Znělo mi to spíš jako nějaká reklama v televizi, která skrývá lež. Zní to jako reklama na nový život. Zní to až moc příliš dobře. Ten muž sáhl do kapsy od saka a vytáhl vizitku. Kdybyste si to rozmyslel, tady máte mé telefonní číslo. Tu vizitku jsem vzal a strčil do kapsy. S tím jsem nasedl na motorku a odjel. Zbytek toho večera mám mlze. Jediné, co si pamatuji, jsou záblesky světel. Pak už jen vím, že jsem se probral v celé s bolestí hlavy. Když jsem se snažil posadit, ucítil jsem bolest v rameni a na pravém boku. Vyhrnul jsem si tričko a uviděl modřinu. Jak se zdálo, zadržela mě policie. Jako bych neměl už dost podělaný život. Kéž bych se dal na život restartovat jako videohra. A v tu chvíli jsem si vzpomněl na toho muže z předešlého dne. A na to, co říkal. Napadlo mě, že bych toho teď mohl využít. Začal jsem tedy bušit na dveře a chtěl uplatnit své právo na telefonát a taky požádal o tu vizitku. Vyhověli mi. Začal vyťukávat čísla do mobilu a spustil vytáčení. Chvíli se nic nedělo. Pak to někdo zvedl. Halo? Tady je pan Schiller. Rozmyslel jsem si to. Tu vaši nabídku přijímám. Dobře, pane Schillere. Hovor najednou skončil.
Nestačil jsem ani říct, že potřebuji dostat z basy. Odevzal jsem mobil a pak čekal a po nějaké době se otevřely dveře a za nimi stál strážný a ten muž. Překvapilo mě, že věděl, kde jsem. Podepsal jsem nějaké papíry, vrátili mi mé osobní věci a šli jsme. Venku jsme pak nasedli do černé Audi a jeli ke mně domů, kde ten muž přede mě položil smlouvu. Vysvětlím vám povahu pomoci, kterou vám nabízím. Když budete cokoliv chtít nebo si přát, splní se to. Nehledě na to, co si budete přesně přát. Zarazil jsem se, když zmínil. Splní se to. To jako vážně? Vytáhl jste mě z basy jenom proto, abyste si ze mě dělal srandu? Nikoli, pane Schillere. Jsem tu, abych vám pomohl. A také, protože jste mi sám zavolal. To mám jako vážně věřit tomu, že se nějakým zázrakem splní přesně, co si přeji? Řekněme, že mám jisto prostředky, které mi to umožňují. Bližší informace jsou uvedeny ve smlouvě, ale mohu vás ujistit, že se nejedná o žádný žert. Pomoc, kterou vám nabízím, je skutečná. Dlouho jsem nevěděl, co říct. Pak jsem se zeptal. Co za to chcete? Mou duši? Muž se ušklíbl a pak odpověděl. Považujte to jako dar, jako půjčku s nulovým úrokem. Velmi podivná nabídka, nemyslíte? Napadlo mě, že je to z nějaké dobročinné nadace, co pomáhá lidem, ale nakonec mi to bylo jedno. Jestli je to pravda, co říkal, tak to chci. Bez přemýšlení jsem to dole podepsal. Odložil jsem propisku a s úsměvem se zeptal. Tak co teď? Vezmete mě do země nezemě? Ale smích mě hned přešel. Když jsme si potřásali rukou, začalo to. Najednou jsem se ocitl v tunelu barevných světel, co se míhala kolem. Hlava mi třeštila a srdce bušelo. Mozek nezvládl takový tlak a já ztratil vědomí. Když jsem zas přišel k sobě, ten muž byl pryč. Rychle jsem vstal a prohledal dům, jestli něco nechybí. Musel mi dát nějaké drogy a zatím to jsem byl mimo. Mohl vzít všechno, co se mu líbilo a utéct. Všechno však bylo na svém místě. Nic nechybělo, ani peníze, které jsem schoval do jedné z knih a knihovně. Oddechl jsem si. Šel jsem do kuchyně a napustil si sklenici vody. Když jsem dopil, začal jsem přemýšlet o té smlouvě a o tom, co říkal. Když budete cokoliv chtít nebo si přát, splní se to. Chtěl jsem to hned vyzkoušet, abych si ověřil, že kouzelný džin drží slovo. Nejdřív mě nic nenapadlo. Pak jsem si vzpomněl na mou motorku, kterou mi policie zabavila. Vyšel jsem ven, ale motorka nikde. To se dalo čekat. Příliš slibná nabídka na to, aby byla skutečná. Potom mě napadlo, že motorku běžně parkuji v garáži a že by mohla být tam. Má ještě druhou šanci. Zasmál jsem se. Otevřel jsem dveře do garáže a zamrazilo mě. Motorka stála na svém místě. Začal jsem o tom uvažovat. Třeba ho napadlo, že ji budu chtít zpátky. Tak mi ji přivezl. Potřeboval jsem lepší důkaz. Něco, co by nedokázal. Něco, co je fyzicky nemožné. Nevím proč, ale v tu chvíli jsem si vzpomněl na film Ghost Rider, kde Nicolas Cage otevře dlaň a na ní se objeví plamen. Když jsem se podíval na svou ruku, najednou se objevil jasně žlutý plamen. Spanikařil jsem. Začal jsem plácat dlaní o stehno, abych ho uhasil, ale sám najednou zmizel. Když jsem se uklidnil, došlo mi, že nelhal. Dokážu všechno, na co pomyslím, ale pak mi došlo ještě něco. Mám moc hrát si na Boha. Můžu přetvářet cokoliv na něco jiného nebo vytvořit diamant naprosto z ničeho. Můžu měnit vodu ve víno. Můžu se přemístit kamkoliv budu chtít, aniž bych použil letadlo. Můžu manipulovat s časem. Můžu ho zastavit, zrychlit, nechat někoho zestárnout nebo omládnout, nebo cestovat časem. Jinými slovy, už pro mě neplatí fyzikální ani přírodní zákony, protože můžu naprosto cokoliv. Zní to sice zajímavě,
A myslím, že byste takovou schopnost hned použili, ale já takový nebyl. Šlo to postupně. Přivedl jsem svou dceru k životu. Má žena se zase vrátila. Měl jsem zase hodně peněz a ještě dalších pár věcí. A taky jsem změnil naši realitu. Teď jednoduše žijeme v realitě, kdy je všechno možné. Udělal jsem hodně věcí, co má představivost vyprodukovala. Ale jen to, co bylo přijatelné. Také jsem vyřešil pár globálních problémů. Vím, teď si budete myslet, že jsem vyvraždil půlku naší planety. Ne. Tedy ne tak docela. Ano, zredukoval jsem naši populaci o pár čísel, ale ne o tolik, aby to zásadně změnilo chod společnosti, a to jsem se postaral. Uvědomil jsem si, že hrát si na Boha vyžaduje zodpovědnost. Teď byste si asi řekli, jak by se tohle mohlo pokazit. Můžu cokoliv, tak proč? Není to zase tak jednoduché, jak to na první pohled vypadá. Když jste všemocní, všechno je tak snadné. Nic nemusíte dělat. Jaký smysl potom má takový život? Po krátké době jsem začal propadat depresí. Začal jsem chodit k terapeutovi, aby mi pomohl. Po pár sezeních jsem mu všechno řekl. On mi ale nevěřil, a tak jsem mu to dokázal. Vzal jsem polštář a přetvořil ho na zlato a pomalu ho poslal vzduchem k němu. Nejdřív jsem myslel, že jsem ho nějak zdrogoval, ale pak se mi ho povedlo přesvědčit. Žádal jsem ho o pomoc, ale jediné, co mi řekl, bylo, že je sezení u konce a že už nejsem jeho klient. Když jsem mu podal sportovní tašku plnou peněz a nové auto, přesto mě odmítl. Jenom dodal, že bych si neměl zahrávat s takovou mocí. Ten den jsem se vrátil domů a Lucie se mě zeptala, co se děje a kde jsem byl. Současně přišla Zuzanka a ukazoval mi obrázek, který nakreslila ve škole. Chtěl jsem být sám, tak jsem šel do ložnice, ale holky chtěly být se mnou. Prosil jsem je, aby mě nechali chvíli o samotě, ale oni nechtěli odejít. V návalu stresu jsem to už nevydržel a zašeptal. Když jsem pak otevřel oči, byl jsem v pokoji sám. Pak jsem si uvědomil, co jsem udělal. Rukou jsem si zakryl tvář a začal brečet. Uvědomil jsem si, že tahle se žít nedá. A tak jsem se chtěl zabít. Vytvořil jsem pistoli a chtěl se zabít, ale nešlo to. Nedokázal jsem stisknout spoušť. Přemítal jsem nad minulostí a vzpomněl si na tu smlouvu. A najednou tam byl. Stál tam přede mnou a zíral na mě. Podíval jsem se na něj se slzami v očích. Já už nemůžu. Já nechci žít takový život. Prosím. Vezměte si váš dar zpět. Ten muž se usmál a sklonil se ke mně. Ne. Nechápavě jsem se na něj podíval a on se široce usmál, čímž odhalil špičaté zuby. Co jste zač? Nakonec se hlasitě rozesmál. Co jste si myslel, pane Schillere? Že jsem Bůh? Nebo Ježíš Kristus? Jsem ďábel, pane Schillere. Celé mé tělo stuhlo. Ďábel? No ďábel, jen to řekněte nahlas. Zkrátka jste naletěl. Přeju se, abych s tebou nepodepsal tu smlouvu. Upustil jsem pár slz. Promiň, ale tohle ti neschválím. Ani nevíš, jak těžké bylo tě najít. Všechna tvá přání jdou přeze mě, takže ti nedovolím nic, co by tě zase schovalo. Ty hajzle! Vyskočil jsem proti němu a chtěl jsem mu vrazit pěstí, ale jakmile jsem se ho dotkl, změnil se v kouř a já prošel skrz. Pošetilé! Řekl a přistoupil ke mně. Chtěl jsem ho udeřit, ale nešlo to. Cosi neviditelného mi bránilo v pohybu. On tam jen tak stál a rukou zajel rovnou do mé hrudi. Pohltila mě neuvěřitelná bolest. Mé plíce se roztékaly žárem. Pumpování srdce mi po těle rozesílalo hřebíky. Ďábel ve mně cosi svíral. Beze slov začal pomalu vytahovat ruku z mé hrudi. Každý milimetr mi 1000krát násobil bolest. Chytil jsem ho za ruku. Ale veškerá síla přání mě opustila. Neměl jsem žádnou sílu. Z mé hrudi byl vyškubnut kus blankitně světelkující látky. Ďábel poodstoupil. Já se svalil na zem. Mé tělo hořelo.
Nemohl jsem se ani hnout. Tohle je část tvé duše, která tě činí smrtelným. Nyní budeš plnit mou vůli. Na místě, odkud tu látku vyrval, se vytvořilo podivné znamení. Přestože jsem obraz neznal, věděl jsem moc dobře, co symbolizuje. Už jsem se nemohl ďáblu vzepřít. Varuji vás, jestli někdy potkáte přívětivého muže v obleku, neobchodujte s ním. Nedělejte stejnou chybu, co já. Omlouvám se. Chci říct, že ať s ním určitě obchodujete. Je to skutečně výhodné.